V tuto chvíli byla cena Equiforum do těch miniklusáků na 640 metrů odstartována. Do Čladec Činoš na druhém místě, Kora na třetím místě, Majdalenka na čtvrtém místě s 25-metrovou ztrátou odstartovala Zuzka a Lucy, která měla přídavek až 50 metrů zatím na pátém místě. Samozřejmě tempo je trošku odlišné od toho, které jsme viděli v těch třech oficiálních dostizích, ale na prvním místě stále je to Činoš, která doběhla na druhém a třetím místě při prvním dílu seriálu Šuranek. Na druhém místě už se tlačí Bílka Majdalenka, na třetím místě je to Kora s Natálí Sitárovou, na čtvrtém místě stále Zuzka, nejstarší účastnice, již 22-letá kobylka Stajna Modráčik, Andrea Kirková, její Sulce. Koně už jsou v oblouku a Majdalenka už je zhruba jenom délku za vedoucí Činoš. Na třetím místě je to stále Kora, ale teď Bělka Majdalenka ovšem ztratila, Kora se dostala, ale teď je vidět, že Tomáš Kreutzhuber ji opět pobídl a tak Majdalenka zrychlila a je stále na druhém místě. Činoš jde ve třetí stopě, což by dostihoví odborníci možná dali jako zbytečné nabíhání metrů, ale na trati 640 metrů to není až tak za... Takže, ale vidět, že velmi dobře jde také Zuzka, která na slovenských dráhách Šuranech a v Topolčankách měla problémy s čistým vchodem, ale tady jde zhruba v 6., 7. stopě, ale jde čistě. Lucy, tříletá prokvětlá Hněvka, zatím na posledním místě, ale teď už koně jsou v cílové rovince, nějakých posledních 150 metrů a Majdalenka si to uhání podél kolíků. Uvidíme, jak je na tom Činoš, přeci jenom pohled z věže tady není směrodatný. Teď tam má problémy s čistým chodem Zuzka, jako stejně jako na slovenských dráhách, tak co bude, bude to Majdalenka anebo Činoš? Už nás zbývá zhruba 50 metrů a je vidět, že Tomáš Kreutzhuber pro Majdalenku rozhýbal něco v tom a už zhruba posledních 20 metrů a Majdalenka před Činoš na třetím místě, to bude Kora a nebo ještě možná to byla Zuzka a na pátém místě Lucy.